Chci vás taky všechny srdečně pozdravit. Ty, kteří sem chodíte pravidelně, nebo kteří jste tady poprvé, nebo nechodíte pravidelně, přišli jste na, asi předpokládám také mimo jiné, na podívat se na oslavu dětí, ale bych na začátek něco právě rád pověděl také vánoční zvěsti. Jsme četli vlastně tu nejznámější pasáž, která je u evangelisty Lukáše. Vlastně naplnění proroctví, které byly už mnoho set let vyřčeny předtím, než se ta samotná událost stala. Židé věděli, že se má narodit Mesiáš, ty proroctví dobře znali. Říkali mesiášská proroctví, čekali, kdy to přijde. A tu křesťané věříme, že Mesiáš se skutečně narodil a že to byl Kristus. Židé na něj stále ještě čekají. A tak já bych tedy chtěl něco povědět k tomu textu, který jsme četli v Lukášově evangeliu. Mimochodem, zeptám se vás, ještě otázku na začátek, je to ten příběh z Betléma. Zeptám se vás, jo, a kdo to víte, tak hnedka odpovídejte. Zeptám se vás, včera jsem měl takovou mimořádnou možnost vidět největší Betlém na světě, normálně jako na vlastní kůži. Jako skutečně ne někde na internetu, ale jako na vlastní kůži. Tak schválně teďka, jestli někdo víte, odkud jsem se teda vrátil, z jaký země jsem se vrátil. Včera jsem měl největší Betlém na světě. Z jaké země jsem se teda vrátil nebo přiletěl. Třebechořt, no. A že jste z východních Čech, ale z které země jsem se musel vrátit? Když jsem se vrátil včera od největšího Betléma na světě, zdůraznil. Z Izraele, no. Ne. Tak vám to chcete napovědět? Tak nikdo nevíte. Tak to mám radost, že aspoň. Tak přátelé z Čech, a konkrétně z Jindřichova Hradce. Z Jindřichova Hradce, kde tedy jsem viděl největší Betlém na světě, který už před 100 lety udělal nějaký český zlatý ručičky. A myslím teda, teďka to nebyl vtip, to byla pravda. No a vlastně tedy i ten text, který jsme dneska četli, se týkal nějakým způsobem Betléma, ne teda tomu Jindřichově Hradci, největšího na světě, to mě překvapilo. Ale řeknu ještě takovou představte si, když jsou to Vánoce, možná se to nehodí, Vánoce jako svátek hojnosti, protože představte si, že jdete někde a někdo má šílený hlad, skutečně má hlad a teďka za váma přijde a řekne vám, jestli byste mu nedali najíst. A vy máte jedinou věc v kapse a to je suchý chleba. Jediné jídlo. A ten člověk prosí o jídlo, tak asi se nebudete rozpakovat a neřeknete mu, hele, nic ti nedám, je mi to trapný ti dávat suchý chleba. Ne. On říká, že prostě umírá, ale prostě mu nabídnete, co máte, protože prostě jde o život. A teďka si představte, že ten dotyčný vám řekne, já to nežeru. Sorry. Já si nemáš hlad, ne. Nebyl by kaviár. No a ještě druhá varianta. Jo? Představte si čistě, že teďka tady jdete tady odpoledne někde, půjdete po Praze a teďka tam nějaká kavárna. Jo? S pečivem teda. Jdete tam na kafe. A myslím si, byť vás všechny neznám, že by tam je suchý chleba, že budete preferovat něco jiného než suchý chleba k té kávě, ne? A ten důvod je, že v prvním důvodě máme hlad a v tom druhém důvodu v případě máme chuť. Když máme chuť, no, tak si dáme suchý chleba. Když máme hlad, tak si dáme to, co je. Je to tak. Tak, mimochodem, kdyby vaše děti dneska křičeli, že mají hlad na oběd, tak víte, co jim máte rád. Dejte jim suchý chleba, když budou brblat, tak řekněte, vidět, že nemáš hlad. No, jinými slovy je rozdíl mezi tím mít hlad a mít chuť. A já jsem se, a vy taky určitě, možná si procházeli takovým obdobím života, možná je procházíte, nebo jste se setkali s lidma, kdy nešlo jenom o hlad fyzický, myslím si, že to v našich končinách není úplně běžný, ale o hlad, který bychom mohli nazvat jako hlad po smyslu. Tak nasytit, a teďka tomu říkejte duši nebo srdce vnitřního člověka. Já teďka nemám na mysli nic filozofického, ale prostě člověk si klade otázky, o co v životě běží, kam vlastně směřuju, co chci předat svým dětem. Za chvilku tady budou stát. Teď si představte, že za někým přijdete a skutečně se ptáte, jaký je smysl.
A on vám řekne, no, musíš mi vysvětlit, co myslíš slovem život. A pak vám řekne, musíš mi ještě rozlišit od bytí a existenci. A ještě bys to měl nějakým způsobem jako usadit do nějakého soucna. A v tom soucnu rozlišit bytí a existenci. A když rozlišíš bytí a existenci, tak přijdeš na to, co to je soucno, a když přijdeš na to, co to je soucno, tak přijdeš na to, co to je život. Mimochodem, z těch diplomostí jsem musel skládat zkoušky. Ale tady tyhle ty věci řešejí filozofové, nebo možná filozofovští, nebo fančmekři. Ale hledající člověk, skutečně hledající člověk, chce jasnější odpověď. Prostě hledá, co by nasytilo jeho duši. Co má dělat, aby předal něco dětem, který vrůstají tady do toho zlýho světa. Co vydrží. A kdyby mi takhle někdo odpověděl, tak bych mu řekl, hele, běži se svým soucnem a inteligencí někam. Já chci vědět odpověď, protože skutečně hledám. Tady to mi nestačí. Nebo prozaičtěji řečeno, já potřebuju skutečně potřebuju nasytit hlad, který někde uvnitř mám. A jaká ta otázka, jak tyhle ty věci vlastně souvisí s Vánocemi. Jak jsem říkal, proto jsem začínal tím Betlémem, asi ti, kteří Bibli moc nečtou, tak minimálně o Vánocích všichni víme jednu věc, že se Ježíš narodil v Betlémě, ne? To asi tak tušíme. A ten název, to slovo Betlém, tak se vlastně skládá ze dvou slov. Z hebrejštiny je to chleba a je to dům. To znamená, pro ty židovské uši to neznělo Betlém, ale znělo to jdeme do domu chleba. Co jak máme u nás nejez chleby a takovéhle ty různé vesnice zvláštní a dál skabáty, tak u nich to bylo jde se do domu chleba. Takhle to znělo Hebrejců nebo Židů. Nevím, kde přišel Betlém k tomuto jménu, ale jmenoval se tak. A tady do toho domu chleba se narodí Ježíš. A to první, to, co tady četla i Maruška na začátku, tady ještě andělé slyší, že se narodil Ježíš, tak říkají, narodil se nám Spasitel. To znamená, to bylo první jméno, které Ježíšovi bylo přiděleno. Česky slovo spasitel znamená cize, nebo znamená, že zní to cize. Asi o spasitelích nemluvíme, spíš česky to znamená zachránce. To už je nám blížší, to znamená, andělé zpívají, narodil se nám zachránce. A to je vlastně hlavní poselství Vánoc. Jakýsi zachránce se narodil v domě chleba. Když se podíváme, co znamená zachránce, tady ta obyčejné české slovo, tak vlastně je to zachránce je někdo do nás, nebo ten, kdo potřebuje záchranu, slovo záchrana, tak je to někdo, kdo má nějaký problém, neříkám nějaký průšvih. A když někdo má skutečně hlad, tak potřebuje záchranu, pomoc, aby mu někdo dal najíst. A v tom kontextu, o kterém jsem mluvil na začátku, se nemusí jednat jenom o hlad fyzický, ale je taky o hlad duchovní, kdy člověk potřebuje určité nasycení po smyslu, ale ta klíčová otázka, kterou si klade lidstvo celé lidstvem, kde to najít? Kde to najít? Teďka se stane taková zajímavá věc. O pár let, o 30 let později, ten, který se narodí v domě chleba, řekne, já jsem chleba. Ten, kdo se narodí v domě chleba, řekne, já jsem chleba život. To znamená, já jsem tím zdrojem nasycení. Nasycení pro ty nejhlubší životní tužby, které v sobě každý člověk nosí. Kdyby se mi stalo, že by za mnou někdo takový přišel a řekl mi to, já jsem ten zdroj, já ti můžu nasytit tvoje hledání, tvoje otázky. Tvoje otázky, jak žít, jak směřovat své děti, jaký život má smysl, tak bych mu řekl, tak mi to řekni, mi to vysvětli. Mě by to skutečně zajímalo. To je právě ta nejvíc zavádějící otázka, kterou můžeme Ježíšovi položit. Tak mi to řekni, nebo tak mi to vysvětli. Představte si, že ten hladový přijde a teďka chcete dát ten chleba a vy ho nasytíte tímhletím způsobem. Řeknete mu, já tě nasytím. Poslouchej. Chleba se skládá z kvásku, z vody, ze soli, z čeho ještě? Z můlky asi ne. Stačí ti to? On řekne, nestačí. A tak mu řeknu, dobře, tak já ti vysvětlím chemický vzorec soli. Sůl, co se někde dočet, je NaCl.
už ještě máš hlad? A on řekne, ještě mám hlad. A já mu řeknu, to jsi tak blbý, že jsi to nepochopil. On řekne, nejsem, ale já se potřebuji najíst. Ty mi to jenom vysvětluješ. To, co nás nasytí, není chemický vzorec soli. Ani z čeho se skládá chleba. To znamená, když se Ježíš narodil v Betlémě, když se ten, který o sobě řekne, já jsem chléb života, narodí v domě chleba, taky zvláštně se to pak spojují tyhle ty souvislosti v Biblii. Tak vlastně ta otázka, ta pointa je i pro nás, aby Ježíš někde, bychom mohli poznat, tak se potřebujeme ne mít ty informace, jo. Ale potřebujeme se jim nasytit. Ta otázka je jak? Že nemůžeme sníst. No. Jak můžeme jíst chleba života? A přesně tady se dostáváme k tajemství, kdy vlastně neexistuje nějaká jedna správná metoda, nějaký fígl, protože neexistuje žádný jeden správná metoda, fígl, jak vybudovat vztah. Protože s Ježíšem, najít Ježíše neznamená mít informace správné především, ale najít k němu vztah. A zároveň vím, že i když neexistuje nějaká metoda fígl, takže když člověk přichází za Ježíšem s touhou ho poznat, tak ho okusí, tak ho prostě pozná. Setká se s ním. Nebude mít všechny informace, nebude mít všechno poznání, ale setká se s ním. A zjistí, že už by neměnil. Protože se mu Ježíš stal zdrojem, který sytí nejhlubší potřeby naší duše, naše nejhlubší potřeby. Tak, závěr. To klíčové poselství Vánoc, kdybyste si nic nepamatovali, tak je, že Ježíš je centrem křesťanství. Křesťanství bez Ježíše vlastně nedává vůbec smysl. Ale není to Ježíš jako učitel. Není to Ježíš jako zdroj informací. Jako rabín, jako náboženská postava. Jako zachránce, to znamená jako ten, kdo může nasytit naší duši, naše touhy. A člověk musí chtít. Ale zároveň, protože je to ten, kdo přišel sytit ty, kteří jsou hladoví. Kdo nejsou, nemají šanci. Těm Ježíš nic neřekne. Hladoví po smyslu, hladoví potom najít. Já vím, že pro některý, kteří tady jsou, to může být stará informace, ale samozřejmě je otázka, jak vypadá náš život, aby se tady ta informace stala něčím osobním. Ne informací, ale realitou. Totiž i realita mezi křesťany je nakonec jiná. Víte, ono 100krát opakovaná lež, jak je to? To 100krát lží. To, co vám říkám, nejsou lži, to je pravda. A ono to je se 100krát opakovanou pravdou. Časem prostě vyčpí. A kdyby skutečně jsme měli hlad po Kristu, tak nebudeme mít problémy s modlitbou. Nebudeme pořád jakoby, já to nestíhám, problémy s přemýšlením nad Božím slovem. Nebudeme mít problémy s časem, který s ním trávíme. Takže to tak je, velmi často, že prostě už to pro nás není ten skutečný chleba. Už se z toho stala jenom informace, rutina. A ten problém je, že Ježíš pro mnoho křesťanů už tím chlebem taky není. Už je to teorie. Vyčpělá, stará teorie. A to, jak to je, o tom vypovídá náš život, ne co si o tom myslíme. A proto se někdy církev skládá z podvýživných křesťanů. Proto vypadá, jak vypadá. Ne vždycky, někdy. A tak bych vám přál, abychom mohli možná obnovit ten hlad, který jsme kdysi měli. Ježíš se narodil v domě chleba, aby se stal chlebem. Neukusíme ho skrze chuťový pohárky, ale může ho okusit náš vnitřní člověk, naše duše, naše srdce. Když se k němu budeme vztahovat, přicházet. Možná se k němu můžeme vrátit, jako ty, kteří kdysi ho okusili, ale už žijí jenom ze vzpomínek. Nevím, já do nás nevím, jak na tom jsme. Zároveň Vánoce do jisté míry jsou taky mimo jiné svátky, na kterých se hodně těší děti, za chvilku tady budou.
Tak bych vám přál, abyste svým dětem nebo vnoučatům dokázali předávat šťavnatou víru. Živou víru. Když se jednou vzpomenu na tatínka, na maminku, na babičku, na dědečka, tak si řekli, jo, takovou víru bych chtěl mít taky. To stojí za to, aby nad tím přemýšlel. Děti nás čtou víc než Bibli, víc než naše učitele, víc než cokoliv jiného. A nejvíce budeme vychovávat, když je vychovávat nebudeme. Když uvidí, kdo skutečně jsme. Tehdy uvidí, jaká je naše víra. A to buď to bude motivovat, anebo odpuzovat. Tak bych vám přál, aby pravda byla to první. To se může stát, pokud nám Ježíš bude skutečně živým chlebem. Pokud ten, kdo o sobě řekl, já jsem chléb života, bude živým chlebem, protože se narodil v domě chleba. Kdy vás Ježíš sytí, vede a dává nám všem zakoušet naplnění, nasycení našich srdcí, naší duše, našeho vnitřního člověka. Přeju vám požehnaný svátky Vánoce. Amen.